Přišli jsme, vyhráli jsme, až pak můžem odejít. Hrajeme Battle Royale v Geogestru do té doby, než vyhrajem. Až vyhrajem, vypínáme tohle video. Takže buď tohle video má 8 hodin, nebo 8 minut. A nebo něco mezi tím. Jdeme na to. A tak to bude mít spíš tak 8 hodin, než vidím ten matchmaking. Proč? Protože tam jsou ty vole diamantový retardi. Ne, Tomáši. My jsme dobrý. Košické letiště. Dánsko. No, protože jsou všechny ty kachny. Tak vole, rozpuštěný, vypuštěný. Kachny. Kámo, co to kachny. Je za místo? Kachny. Co to je za místo reálně? No asi jo. To bude Amerika, vole. Co my hrajeme, country? Distance. Aha. Kámo, tak to co? Je jich. Myslíš? Arkansas. Kde je Arkansas? Na jihu, vole, víš, kde je jich? To ne... Myslíš, jo? Jo. Nechceš to guessnout, reálně? Jo, a teď ono to už se takhle započítá. A teď aspoň víme, jak na to jo, jsme... takhle. No, jako 3000 kilometrů za předposledním. To nebude. Aha! Co to bylo? Nějaký ostrovy. Midway Atoll, aha. St. Anne Island. Eastern Island, to je u velikonočních ostrovů. Aha, Česká republika, to je V3SK a to je český formát SPZ-ky. Tak ještě to může jít Slovensko. To je. Tohle je Šumava, kámo. Jako takhle, já to takhle nepoznám, co to je, ale když dáš Šumavu, tak si myslím, že jakoby pokud to bude Krkonoše, tak budeme furt blízko hodně. Je to ve výsledku jako úplně jedno. Jako, tohle si myslím, že škoda, že nemůžeme jít sem, ale... hele, tím, že jsme gesli, tak jim se zkrátil limit, což je to, co my potřebujeme, že jo? I když hrajeme proti diamantu. Tak to funguje, jo? Já si myslím, že jo, ne? Jo, já myslím, že na to furt stejný čas, to nevím. Nehrajou tyto módy. Prostě třeba Sušice. Aha. Aha. 237 km, tak to jsou Krkonoše, ne? Myslíš? A tak já si jednou o tom můžeš nechat. Bo. Tak já můžu. Mám? A to je víc než 230 km. To dáme už jako stejně. Aha, 400. Aha, tak to asi budou Krkonoše. Ano, to vůbec není jako... Tak zkus dát jiný ty. Ne, tak ale co když teď jako... No teď za chvíli vypadneš, tak... Nevypadnu, teď jsme v pohodě. Teď jsme no a ten jeden to gesne a seš prdeli. Co to bylo? Beskydy? Beskydy, jo. Beskydy? No jsou to beskydy. No to je jedno. To nejsou. Nejsou beskydy, ne. To jim jde, bo. Beskydy jsou nahoře, ne. Ostravy, no, dobře. To nevadí, skoro. Aha. Pharmacy, Firm Chemist LTD, Culture of Service. To je nějaká Tyhle Azie, to... ne? A proč to všechno? Nejco ne, Afrika? To možná, jo, to mě zmátl ten první. Co je za SPZ za tři barvy? Červená, žlutá, tak Hana? Kamo, já jsem rád, že znám africký země, že si vzpomenu na to, že ještě abych znal jejich lidi. Jaká... Líbí se mi, že tady prostě... Jesus Worship Center. Melchizedek. Ale proč tady jsou tak jako vysazený na Ameriku, jako? Jak jsi přišel, že jsou vysazený na Ameriku? V angličtině tam byl obchod s americkými produktama, naproti bylo něco s americkou vlajkou. Musíš něco dát? Tak já nevím. Tak to jsi úplně v hajzlu, ale stačí úplně... to zatím. Jako nevyhrajem tady určitě. Ghana, jo? Ghana. Hmm. Takže... Tak fakt, že jo? Tak si... To byla Ghana. No tak já... Takže to byla Ghana. No, tak proč jí nedal, když je Ghana? Takže já jsem to gestnul a pak jsem jí nedal. To jsem fakt frajer. Nevím, působilo to na mě jako... Tak ta vlajka byla teda ghanská. Asi já, nevím, asi jo. Kámo, já neznám ty mapy. Košice. Nebo Ostrava. Petržalka. Fotosak Neked. Maďarsko, Budapešť. Jako teoreticky. Kolik máme gesů? Všechny. To bude Budapešť, to mají koleje, teď nemají. Maďarsko nemá koleje v jiných městech než Budapešti. To já nevím, vole. Nemá. Já nevím, mají v Děru koleje třeba. Teď tohle tramvaj jsme jeli v Budapešti, ne? A ty, já vím, že takováhle tramvaj jezdí v Budapešti, ale tak to třeba nemusí je v Budapešti. Nemají jinde koleje, kámo. Jako Maďarsko to je určitě, ale... Etenterem 368 metrů je jediný, co je před náma. Jo. Tak to bude Budapešť. Co tam sleduješ, vole? Etemperérek. Kerem. Kerekeš. Valtošát Budapešte, no. Šenty Kriari, Alexa Kara. No to bude nějaká periferie, no jasně. Jsme v klidu.
Nějaká nordická země. Jakoby první mě napadlo Finsko, když to vidím, tu silnici. Dal bych to za Tampere někam, nahoru. Fakt jo. 14 kilometrů. Týpek trval taky někam za Tampere. A ty tady to cedule, Tampere, a my, aha. Aha, aha. Rozumím. Vnímám. Jako zverver, jako zvervuje. Prč. Tohle co nenávidím, no. Ten co fakt nemám rád. Mně se dá posouvat ty klávesnici, ale je to úplně stejný. No, no tak to si nepomohl. Hele, tady je značka. Itakila. Itakila. 68, nejdeš 68? Ne, za 8 vteřin. To je jenom přibliž. Aha, tak nic. No, bylo to vejš na tam. Bylo to vejš, no, pravdu, Tomáši. Mm. Já už poznám prostě. Je to dobrý, je to dobrý. Dneska prostě, dokud nevyhraju, nekončím video. Takhle se to video jmenuje. Fakt. Jako teď jsme v top trojce, takže jako my můžeme reálně skončit za 7 minut. Jako. Afrika, Asie. Tady už to je asi jakoby... Spíš africký, než asijský, co? No. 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 Indie, spíš, kamaráde nějaká. Spíš Indie. To je určitě nějaká... Piranha Gate. Piranha Gate. No jenže kde je to? Je poměrně velký, že? Tak u Piranha Gate jsem nebyl. A byl jsi snad v Indii? Rajendra Business Hub. Že Indie je tak malá země. Pojďme někam střelit. Spíš se verne. Aj. Vy jste se musel kvůli. Prdele, zvererer, vole. Jo! Počkej, jsme v top 2? Jo! Jsme tam. Jsme tam. Vole, nice. My versus zvererer. Počkej, a on byl přímo na tom, jako jo. No, tak to je cheater, vole. No, tak to je cheater. A nebo má diamantovej ten, vole. A je nejlepší borec, prostě. Miami nebo Havaj. Teda Florida nebo Havaj. Chápu. Když řekneš Miami, beru to jako Floridu. Airport Plaza. United Tire and Loop. Ale pojďme zkusit. Letiště na Floridě. Zkusíme jako to střelit a uvidíme, co se jako to. Tak nechceš tam dát jakoby konkrétně nic něco? Jsme to mohli dát k nějakým letišti, než to jen tak random plácat. Kamo, víš, kolik je v Americe letišť? No ale tak jako mohli jsme to dát do Miami nebo do Tampy. Nebo to, že teď se nám jakoby běhá ten 13 tisíc. No, tak to je úplně jinde. Že by to mohl být Havaj? Havaj není 13 tisíc kilometrů daleko. Proč ne? Aha, není. To není vůbec. Tak to kdes? To seš úplně počkej. Na druhé straně. Bo. To je Austrálie. Nový Zéland. My jsme si nevšimli, že řídí na špatné straně to silnice. Guam, to není Nový Zéland, vole. Jsi úplně aha. Jinde, vole. Aha. Jsi úplně jinde. A co je Guam? No ostrov, vole, no. A čí je americký? Nevím, vypadá to tam hrozně americký. Počkej, jsem řídí napravo, teď jsem... University of Guam. Je to Amerika. No, Mikronésie, no. Jak to zas mohl vědět, vole? Ukrajina. No. Nevím, jestli to může jít třeba Kyjev. Prodám ketamin? Ne, to je nějaká reklama, to vůbec není jako, nic to neříká. Ale pojďme, třeba na to přijdeme líp. Jako nepotřebujeme to dokonale, ale myslím si, že tu Ukrajinu tady trefí každý. Vyhodíme v ostatní, no tak. Hele, Charkiv. Charkiv. Jo, ty to mám tam vidíš, přepsaný. Doněck, Luhansk, Oděsa. Doprava, jo. Takže tady někde, Poltava. Charkiv. Ne, to je Černihiv, tady je Charkiv, tak Poltava. Poltava. Tak nevím. Tak spíš nějaký do Romny, Priluky. Tak, Oděsa, tak nejbliž je Oděsa. No, jak víš, že to je nejbliž? Co je Boryspil? Nemám tušení. Ale Černihiv je tady, tak to proto jsem říkal jako v Poltavu. Já nevím, jestli to může být v Kyjevě. Třeba to je v Kyjevě. Třeba jsme měli nechat ten první guess. Uvidíme. Jako dostaneme se. Je to Kyjev. Byl to Kyjev. Tak to byl prvoplánový Kyjev, no. Ale tak nevadí. Byl to Kyjev, to nevadí. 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 Ale vyřadili jsme nějaký typky prostě. Ne, počkej, your guess was 18. To... No, no, ten první asi. A takhle. Znova? Nejsme říct Olegovi, ty vole, nám řekne, kde to je.
tam píše? Kolekcia podzim zima. No je to rusky jako. Spíš rusky nebo ukrajinsky? No rusky to je. Co je aptika NL? NF? NF, to tak NF není žádná ruská doména jako určitě. To bude nějak... Co by mohlo být NF? No neznamená, není to, co znamená enko v ruštině? Ne, to není, to je latinka, vole. Já vím, ale já se ptám čistě teoreticky. A jak jako, co znamená enko v ruštině? Co, na co se mě ptáš? Musíme to někam dát. No je nul i v ruštině. No to... Jsme úplně vepředu. Ale špatně, 100%. Jsme úplně vepředu, Tomáši. Jsme úplně vepředu. To nemůže i Kazachstán. No, co je NF? Novarovsk? No prostě nevím. Je to Rusko? No je to Rusko u Číny, jako u toho moře, vole, u Japonska. Pohodně, já jsem spokojený. Ale já jsem byl nejblíž. Co je NF? Itálie, Francie? To je dost možný. Jakoby oba dva ty gesy bych řekl, že jsou možné. Ježiš, to je zase, vole. Ale pojďme tam prostě jako střelit něco, ne? Nebo nechcem? Ještě zkus dojet, jako čas máme, viď? 40 vteřin, jako nic se nezrychluje. Minuta tam je stejná. Já si jdu pro výhru, Tomáši. Všichni hledají, pak aspoň porovnáme s těma ostatníma. Jak jsme daleko. A? Stopka. No, a to nám je přesně k čemu. Ale tady. Zona de caca. Zona de caca asociata? Proceso. No tak já nevím, tak Itálii prostě. No. Jo. No, jasně. A zona de caca ti přijde francouzsky? No víc francouzsky než italsky. Tak já nevím. Takhle nevypadáváme, takže to je jedno, ale Itálie to není. To je spíš Francie. Portugalsko. Portugalsko, no. No tak to ještě taky, zona Portugalsko de, to mohlo být. Zona de caca. Zona de caca. A to je hezká část Portugalska. Pěkný. Hele, důležitý je, že jsme přežili kolo. Copias. Cože? Chile. Jako je to v horský, no. To může být něco fandách. Kaž. Formas Aguadis. Je to španělské, je to v horách. Tak dej Chile klidně. Akorát Chile je tak velký, že můžeme být, vole, úplně v prdeli daleko, když to dáme na špatnou stranu. Jako když to dáš nahoru do Chile, tak můžeš být úplně jako jinde než dole v Chile. 1200 km. Myslím, že týpek měl. A tak... to může být Peru klidně, viď? Jako to je... Tak mám to rád zkusit vejš? Co stane? No níž to podle mě nebude, no. Zkus to dát na hranice s Peru. Lepší. To byl La Paz. Ještě zase tady to vypadá hrozně jako rozbombardovaně na to, aby to bylo taková civilizace. Nebudeme si plácat gesy zbytečně. Ne, jako ne, už tam jsme. Bylo to ještě vejš, ne, v Peru. Peru. No, ještě vejš to byl. No, teď tam jsem byl. To jo, tam jezdím v babičce. Tam no, babička, jasně, že jo. Jasně, jasně. Tady to byl ztracený, absolutně ztracený. Totálně. To je důležité, aby nám vyšlo poslední kolo, jinak jsme v kole. No. Mhm. Tak možná to opakujeme už teď, jako. Já nevím, vole. Jihoafrická republika. Myslíš? Botswana, kámo. Teď jsem to kolnul. Dej tam Botswana. Kde je Botswana? Nad tím. Ty vás jsi dobrý, Tomáši. Podle mě to bude... Svazísko. Svazísko. Dobrý, tak jo. Tak jo. Dobře. Takhle potřebujeme teď. Česká Slovensku. Republika. Slovensku. Jsou český ty. Jsou český tyčky. No a nebo Slovensku. Usilnicový. Slováci mají jiný, podle mě. Klobásy jsou dírny. Tak to vůbec nevypadá česky. Počkej, co to je za auto? Byla to dáče? Nevím. Tak už se nepodíváme. No, protože tamhle je cedule. Jo. Maďarsko? Tovarišovo. Tovarišovo. Čekaj. Tovarišovo? Co je na hranicích? Nemůže to být Rumunsko? No... Moldavsko? To asi ne. Zkus se dát Rumunsko.
To nebude. Bulharsko? Že by to bylo? Mohlo by. Ne. Ne. Tak zkus Bulharsko, rychle. Kliknul jsi tam? Jo. Jo. Stihnul jsem tam kliknout. A co to bylo? Co to bylo? Srbsko? Srbsko? Asi. Nový Sad. Jo, tak Srbsko. Srbsko. Dobrý. Můj jako klik jsem to naštěstí, takže pokračujem. Dobrý. Riesenplatz. Co to je napsáno? No tak to já nevím. Působí to na tebe rakousky, nebo německy, nebo švýcarsky. Ne? Záleží, jestli cítíš čuráckou auru. Tady jako je to prostě silnice, jako já nevím, 130. To se mi zdá divný. To je Německo spíš. 100. A tak to je jako z nějaký zúžení, ne? Asi tak. Zkusíme dát. Hele, pojďme to střelit. Sem. Salzburg, jo? Jo. Mm. Tady na tom nákladňáku, tak něco. To jo, ale to může být, to v té může. V té Evropě to jezdí, jsem se snažil spíš nějakou ceduli. Může před náma jede třeba celou dobu Holandian, jako, ale to znamená to, že jsme v Holandsku, že jo? Prdele! Jo! Jsme tam. Co to bylo? Německo? Hrana. Hrana, no. Tak Brit tady ten člověk. Fakt. Ale není to, protože řídíme na správné straně. Na zemlí. RS? Co je RS? Na webu i na zemlí. Kosovo, že by mělo RS? Kosovo? No to asi těžko, ne RS. Proč? Co je v Kosovu RS? .RS. Kosrovo? Hele, já někam kliknu. Jako takhle, jako, takhle, v Rusku bylo .nf, takže jestli v Kosově bude .rs, mě už by nic nepřekvapilo, teda jako jo. To... Ale přijde mi to jako blbost. Teď to nesmí dát, typu. Nesmí. Dál, je to Srbsko. Srbsko zase. Srbsko. Srbsko RS, jo. No, tak asi jo. Jako Republika Srbská, vole. Republika Srbská, to dává smysl. Já bych čekal, že budou mít třeba SB, jako Srbia, nebo něco takového. Republika Srbská, vole, RS by mě nenapadlo. Teda. Oh, do prčic. Já nevím, Vietnam. Indonésie. Počkej, my jsme ve finále. No jsme, no. Aha. No teď je otázka, jako, ale stačí, aby se týpek úplně random trefil. A je 1800 za náma. No. A má poslední guess. Ale teď to dá random dobře, vole. Dva ještě má. A jo, dva ještě. Teď on se nemusí trefit správně, stačí, když bude blíž než my. Teď to prosral. No, mám poslední. No ale on to teď může kliknout líp. Tak mám kliknout a jenom hrát. Ne, nech to. Nemusím. Jo, už musíš. Na druhou stranu! Byla to Indonésie, ale... Kde mají černobílý ty zatáčecí, nějaká nordická... Nebo teď... Proč by to muselo být nordický? To může být v Polsku třeba, já nevím, vole. No, to mi nic neřekl. To vypadá tak jako hodně česky. Slovensky, nebo ne, polsky. Polsko. Česky, ne, no. Tam kostel. Říkám, to může být klidně polsky. Biedronka. He? Ha? Proč jsi zacoval tolik? Svěž zrak v prostor. Zagrič, Hrazbore, to je zase nějaký Chorvatsko, vole, nebo něco. Co tady zmizí, nebo? Dej Srbsko zase, kámo. Zagrič, Hrazbore, vole. Zvona gmail.com. Sarajevo. Wow. Dobře, vybral jsi, kámo. Vybral jsi z násilí, vole. Říkám, dej Srbsko a ty, tak jo, a plásneš to do Bosny, vole. Slovinsko. No. Wow, vybral jsi z násilí, vole. Že proč? Stral do Bosny, stral do Hercegoviny spíš. Jo, aha, jo, tak to jo. Matrikas. Tugeria. Broster, no dobrý, tak tam bych si dal něco. Já nevidím žádnou mexickou vlajku. A potřebuješ mít mexickou vlajku? Mám to radši. 1700 km, tak to není. To může i v Tijuáně. Aha. Takže to teď je otázka, jestli oni jsou špatně. No jo. A je to
úplně. Ale teď jsme v pohodě, Zverver neví. Ale Zverver googlí, já mu to nevěřím. No jako předtím bylo vždycky úplně přesně Zverver. No ale teď ale zase přesně. Diamantový, vole. Dobrý. Aha. Co bylo? Peru. Peru. Tohle vždycky může být úplně kdekoliv, vole. A ještě jednou řekneš nordická země. Je to země nordická, ale tohle je podle mě. No asi jo, ale jako... Ne, tak to nebude. Helenurme, nebo Palupera, nebo Elva. Tak to je zase Finsko, bez tak. Jestli nehodláš najmout Helenurme najít, tak jakoby nevím, co budem dělat. Očividně oni to našli. No, zase Verver vole googlí. Klasik. Jako já... Prdele. To není možný, ne přece. Už pak to dáš na druhou stranu, budem v prdele. Spíš doufej, že to nedá on. Ještě negesno. Takže tě to může vyhodit prostě. No, tak. Jo, dobrý. Je tam. Bylo to... V Estonsku. Tak to není tak daleko od Finska, ale... Není. To je dobrý. Ale byla to nordická země. Ale to není úplně nordická. No jo, tohle je pobaltská země. Já tak počítám. A taky nordická je pobaltská. No prdele. Ty počítáš Estonsko jako nordickou zemi, jo? Jo. Tak to by měli radost, ty vole. Tak polepšili by si. No to plně Rusko. No Estonci by si polepšili, zbytek nordických nevím, jestli by měli radost. A tak podle mě Estonci umí žít na rozdíl. No tak tohle je Finsko, jasný, kámo. Tohle je Finsko. Kámo, cesta v lese, já nevím, vole. Dej to, vole, na rusko-finský hranice třeba, já nevím, vole, kde tohle může být, fakt. Fakt to. Jo, za Petěrburg, který. Jo. Aj. To může, kámo, to může fakt kdekoliv. A? No. Tak, díky za nic, no. Já Rusku ti říkám. Ty vole, a to je zase tady v prděli. Bylo to Rusko. Já prostě ty stromy na mě působily rusky. Kamu, fakt, kdyby si řekl Rusko, tak to nikdy nedáš sem. Ne, to ne. Dáš to třeba do Omsku, vole. Já, že Rusko jich dal sem, no, třeba, no. Jako, jasně, je to no. Pravda, ale bylo to Rusko. Peru. Co pereš? Prádlo. To je zvláštní architektura. To vypadá Afrika spíš, kamaráde. Jsou nějaký hory v Africe, ale... Tak víš, co to je? Svazijsko. Ne, vole, to je nějaká Tanzánie, vole. Jo, jasně, Tomáši. Tak to není Svazijsko, kámo. Ani za hovno. Jestli to je Svazijsko, jak mě jebne. Ale to by se tam strašně opakovali věci, kdyby to zase bylo Svazijsko. Když už to Rusko bylo na úplně v podstatě stejném místě, jak minulo. Kamo. Prostě jaký... Zverver, čum a jde do píče, vole, Zverver. Já doufám. A táhni, no. A seš v prděli. Zverver je v prděli, vole, diamantovej debílek, DD, vole. Lesoto, vole. No to Lesoto. No to Lesoto. Jiná máze, já jsem se splet. Jo. Francie? Paříž? Kdo byl v Paříži? Já. Magenta Telekom. Paříž, shodneme se. No, jako takhle. Pokud to bude prvoplánový, tak to Paříž být samozřejmě může. Tak to může být úplně cokoliv jinýho. La Bourgue... To mi vůbec nic neříká. D20, podívej se do Paříže, jestli tam je silnice D20, vole. Jestli tam vede nějaká. Nebo to už je moc malá. No, D. Jsou všechno velký čísla, co? Tak zkus to dát. Ať se aspoň víme, jak jsme daleko od toho debílka. No. Pojď. Že mně to přijde divný, že by to byla Paříž, vole. To bude nějaká periferie Paříže, protože tady N2 a malý čísla jsou vždycky blízko velkých měst, nebo spojují prostě velký to města. Jo, že to může být, vole, co? No. Tak Paříž. Jo, je to Paříž. To mohlo být Le Mans třeba, bo já nevím. Mohlo, ale většinou malý čísla, že jo, tak dálnice D1 prostě, no, Praha-Brno.
jako mohlo to být pořád to Brno, jako pařížský, právě, ale, no. Ale to by mi bylo líto. Tak teď, vole. Česká republika to nebude asi. Tak. A Gverstianka. Gverstianka. Tak to vůbec jako nemám tušení, co mohlo být. To může být jako v Rusku, ale taky to může být, vole, zase nějaká úplná píčovina. To může být, vole, v Srbsku někde. Když to by to tam měli i jako latinkou. Tohle je země, která se nesere s latinkou. A nebo to berou tak, že je to vesnice nějaká úplně v Zapadákově a prostě to neřeší. Ty vole, tolik amerických aut, viděl jsi to? To bylo další americký auto, co tady projíždělo. Tak Chevrolet, no tak. Co to jezdí v Čechách, vole? Če, ale ten... Co bude tady? No teď to ne... No tak to vůbec nevím. Teplici? Sušiny? Dělej! No tak to víš, že to bylo Rusko. Let's go! Je to tam, děkuju, dobrá práce. 31 minut, bylo to něco mezi 8 a 30 minutami, měl jsem pravdu. Dejte like a vidíme se příště, čau.